Inelia Benz, mimozemšťané jsou všude kolem nás. Zestup a UFO V médiích jsou dnes zmínky o UFO běžné a na YouTube je stovky videí o neidentifikovatelných létajících objektech. Spousta jich je odlišných od běžných videí a ukazují flotily objektů na nebi. Takže jde o nové létající stroje, které nám naše vláda tají a nyní nám je ukazují, abychom si zvykli na myšlenku, ať už pravdivou nebo falešnou, že se nás mimozemšťané budou snažit kontaktovat, nebo jsou to mimozemské entity, které se nám ukazují. A proč je to důležité pro náš vzestup? Fotku, kterou vidíte, jsem vyfotila v září roku 2009, když jsem si povídala s dcerou na zahradě. Objekt letěl normální rychlostí, pak se nad námi zastavil, změnil směr a pak stál nehybně asi hodinu. Poté se rozletěl takovou neskutečnou rychlostí, jakou jsem ještě u letadel neviděla. Jedna věc je jistá. Na nebi existují objekty, které nedokážeme rozpoznat. Dnes máme filmy o mimozemských bytostech, které se nám snaží něco vzít, ať už jde o vodu, život nebo dokonce naší planetu. Takovéto filmy vidíme už desítky let, ale co je dnes jiné je to, že filmů a seriálů na mimozemská témata je stále více a více a neustále přibývají. Na internetu existuje velmi zajímavá teorie o projektu Bluebeam, tato teorie říká, že mocní se nás snaží oblbnout s masovým přistáváním plavidel, které jsou lidského původu a navíc jsou některá mimozemská plavidla ne tak přátelská k nám lidem a jde o mimozemšťany, kteří se dohodli s naší vládou, aby vytvořili obrovské emoční a náboženské zkušenosti, které využijí k tomu, aby naši lidskou rasu udrželi v otroctví. To je tak stručně o teorii a jestli chcete vědět více, co se má vlastně dít, tak si vygooglujte pojem Blue Beam. Jiná teorie říká, že je tu skutečně několik mimozemských ras, které nyní poletují nad naší planetou. Některé jsou mimozemské, některé jsou zemské a pomalinku nás zvykají na jejich přítomnost. Teorie také říká, že nás buď chtějí přivítat do galaktické společnosti, nebo jen jednoduše chtějí vidět vzestup naší planety. Jiná teorie také říká, že jsou tu, aby nám řekli, že jsme jenom pokusný experiment. No a jiná zase říká, že jak planeta i lidé pozvedávají své vědomí, jsme nyní schopni vidět jiné dimenze a můžeme vnímat a nahrávat tyto plavidla mnohem snadněji. Jak tohle ovlivní náš proces vzestupu? No, tato změna v posunu vědomí se děje, ať už se nám to líbí nebo ne. Kde jsme nyní a kam to bude směřovat příští rok nebo ten další, záleží na tom, kolik negativních stránek každý z nás zpracuje do kolektivního vědomí. Hlavní formy negativity jsou strach a hněv, ale také zbavování se role oběti a touhy nechat se zachránit externí mocí, čím se zbavujeme svojí vlastní síly. Je natolik očividné, že mocná síla na naší planetě se snaží udržet nás v módu strachu. Jak využijí téma mimozemšťanů v rovnici, aby tím přiživili téma strachu, to je ve hvězdách zasévají do našich myslí semínka strašného mimozemského násilí a velmi otevřeně to zprostředkovávají skrze zábavní průmysl a mediální kanály. Až vám na zahradě přistane mimozemská loď, vystoupí z nich překrásné bytosti a pozvou vás do jejich lodi, aby vás zachránili, určitě se zeptejte na jejich světelný průkaz. Zeptejte se jich, jestli pracují pro světlo. Pokud vám neodpoví, ale místo toho vám dají ultimátum nebo varování, slušně je poproste, ať opustí naší planetu. Mohu vás ujistit, že žádná světelná bytost se nikdy nikomu nenabídne, aby ji zachránila. Avšak pokud vás pozvou, že vás svezou v nejnovější modelu plavidla z řady X, pokušení může být silné, ale i tak řekněte, že ne, a řekněte jim, ať přiletí později, až na tom planeta bude lépe. Pokud jim jde skutečně o vaše blahu, tak se vrátí. Pokud vám řeknou, že to je vaše poslední šance, nezapomeňte na to, co vám říkala maminka o nastupování do auta cizího člověka, i kdyby tam měli mimozemská štěňátka. Jakékoliv ultimátum je založené na strachu a neměli byste na něj přistupovat. Nic nezastaví náš vzestup, pokud uděláme to, co je nutné k práci na sobě. Nic. Takže mimozemšťané nebo ne, nezáleží na tom, je to nepodstatné. Naše kolektivní vědomí je na vzestupu a nic nezastaví probuzeného člověka bez strachu, aby si dokázal užít veškeré výhody osobního, kolektivního nebo planetárního vzestupného procesu, který se právě teď děje.